Dneska bych se chtěl věnovat jedné reakci, kterou jsem dostal na Twitteru. Jeden člověk mi tam a správně říká, jak to, že na Instagramu říkám lidem, aby neinvestovali a na Twitteru se bavím se spoustou profesionálních investorů a říkám, aby investovali. No, ta odpověď je v tom, co jsem právě řekl. Pokud se bavím s někým, jehož identitu znám, vím, že to je letitý profesionální investor, který je opravdu zkušený, tak fakt nemám problém mu říct svůj názor na to, jestli se má přikoupit akcie Twitteru nebo Ebotu. Tady pro neznámou audienci, složenou typicky z lajků, bych si něco takového samozřejmě nedovolil. Co ale vám můžu slíbit, že zítra si řekneme něco, jaké kroky musíte udělat, pokud budete chtít začít investovat, a příští týden, dva s vámi projdu akci po akci svoje portfolio a vysvětlím vám investiční logiku těchto pozic. Hezký den.